viděl jsem různý artefakty, nejvíce mi líbilo samozřejmě dres 51. roku. Pak jsem si potěžkal trofeje vítěze ligy a MOL Cup. Přemakovář mě představil Jindřicha Trpešovského. Po shlédnutí tréninku jsme se odebrali do šatny za hráčema a tam jsem se vyfotil s hráčema a to byl můj životní sen. Na to asi nezapomenu do konce života. Na závěr jsem se setkal s Lukášem Provodem, ten můj nejoblíbenější hráč a popřál jsem mu hodně zdraví.